Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes opět výjimečně je pořad nad dopisy posluchačů s interakcí od 17. hodiny a to proto, že jsem už tady dlouho neměl a nespovídal poslance SPD Radka Kotena a ten má čas pouze v pondělí, protože, jak víte, v pondělí není sněmovna. No, a tak nezbylo nic jiného, než přesunout tento pořad od 17. hodiny. A protože má Ivan Votava pravidelný pořad od 18. hodiny, tak bude pouze hodinový. Právě protože je pouze hodinový, tak už teď je zapnutý studiový telefon a to, co jste měli na srdci během vyzmírných vysílání. Tak můžete teď eh, hned použít, protože, jak říkám, je tam telefon připravený. Tak já bych se chtěl jenom zmínit o dvou věcech, dvou záležitostech. Ta první byla, protože dneska máme 21. listopadu, tak ta první byla 17. listopadu demonstrace, kterou pořádal Ladislav Vrábel ten pochod Prahou k české televizi. Bylo tam zase hodně lidí, a jsem byl velice rád, že tam bylo hodně lidí, protože ono sice ty demonstrace samotné vládu neschodí. Tahle ta vláda tady není z vůle lidu. Tady ta, respektuje je z vůle lidu, ale ten lid, ty voliči byli v podstatě oblbnutí mainstreamem a ono je to všude ale hlavně teď má nejnižší, vláda má nejnižší vůbec rating, tedy podporu ze všech vlád, které tady byly od roku 90. A nejmenší podporu má tato vláda v celé Evropské unii a premiér Petr Fiala je, ten má 17%, což je Naprosto unikátní v celé Evropské unii. Takhle nízkou podporu lidí při těch výzkumech veřejného výmění nemá žádný premiér v žádném státu Evropské unie. Takže samozřejmě, že ty demonstrace samotné vládu nestrhnou, i kdyby tam bylo milion lidí. Protože tahle vláda není vláda, demokratická, to víme všichni. A samozřejmě kromě těch zarytejch a těch neziskovkářů, kteří mají pěkný job pro nic, za nic z našich daní a je to, je to, je to svinstvo, že vydáváme tolik peněz na takovéhle věci. Ty demonstrace ukazují, že nejsní národ spokojen s touto vládou. Není spokojen s tím, co na nás chystají, a je potřeba, abychom o tom mluvili nejenom tady ve Svobodném rádiu, je potřeba, abyste to říkali mezi svými známými, kteří nás neposlouchají, aby se nestalo to, že potom budou nad tou skutečností, která nás čeká, koukat jak vyvoraná myš, abych tak řekl. Proč? Tato vláda má za úkol dostat Českou republiku do státního krachu, stejně jako tomu bylo v Řecku. Vy, kdo máte napojení na někoho z Řecka, myslím, myslím místní, známí řekové, tak víte, že tam nebyly peníze na důchody, důchodci páchali veřejné sebevraždy, protože nedostávali důchody, bankomaty byly zavřené, banky peníze nedávaly. A lidi, především důchodci, ale i mladí lidé, kteří byli odkázáni na pravidelný příjem, tak zkrátka ty peníze nedostali. A když neměli žádnou finanční rezervu, tak hold neměli za co kupovat jídlo. A toto nám, prosím vás, hrozí teď v České republice zásluhou této vlády. Už jsem tady měl několikrát odborníky, ve středu tady bude zase Vladimír Štěpán, protože se od nového roku zase chystá naprosto nesmyslně zdražovat elektřina. Zase se od nového roku zcela nesmyslně chystají zdražovat všechny věci, potraviny, všechno. Já jsem dneska nedávno, ne, dneska teď nedávno přečetl ceny potravin, že za tu dobu, co, co nám, co nám ta vláda nezaručuje, nezaručuje, a to tak, že úmyslně, dostupné potraviny, tak například máslo prý se zvedlo o 80%, cukr o 100% a další ty teďka dávají v krámech, v obchodech těch řetězcích malinký chleba, poloviční chleba za 40 korun, 39 korun. Ten chleba, jestli je kilovej, no to jsou neskutečné ceny. A ekonomové říkají, že po novém roce přijde zdražení. To znamená, že máme půl měsíce necelý do konce roku. A zkrátka jsou tady nízkopříjmové lidi, které, kteří to nevydrží. Takže vláda vidí ty její poradci, ty masivní demonstrace. Vláda tady nastolila v podstatě teror proti všem, kteří nesouhlasí s její politikou proti Lidovou, proti Českou a zavádí znova, stejně jako v 50. letech a v době protektorátu, politické procesy. A jsou mnohem horší ty politické procesy a mnohem častější, nežli tomu bylo za normalizace v 70. letech. Sluníčkáři a ti neziskovkáři s ozvou, no kdyby ale v 80. nebo 70. letech, v době normalizace nebo v 50. letech, někdo hovořil to, co hovoříte tady vy, takže neměli tu šanci. Ano, nebyla ta šance, protože nebyly dostupné tyto technické záležitosti. Oni srovnávají ti lidé záměrně nesrovnatelné, protože nemůžeme v podstatě srovnávat komunikační možnosti lidí v 50. letech, ve 30. nebo 40. letech, v 70. letech s lety 20. 21. století. To je nesrovnatelné. Kdyby tyto Technické možnosti byly tehdy, tak by se tam využívaly. Tehdy byl jenom tisk. Do toho do rádia, do televize, v vím o 70. letech, se lidi nesouhlasící se, se systémem vůbec nedostali. Stejně tak, jako se tam nedostanou dneska. Víte, co je zajímavé? Všimněte si, který deník je dnes nejprodávanější. A to i na internetu a všude. Je to blesk a blesk má jednu zásadu. Neexistuje SPD. Neexistuje. Už řadu let v Blesku není jediná zmínka, ani pozitivní, ani negativní, jediná zmínka o Blesku. Vydavatel Blesku, myslím, že to je německá firma Ringier, tak ta se řídí zásadou, kdo není v médiích, jako by nebyl. Ale tam jsou věci, že se tam udělají nebo zveřejní tabulky podpory politických stran a to bylo v době, kdy oscilovala SPD mezi druhou a třetí příčkou a to se tam neobjevilo. Mezi kandidáty, kteří mají už teď jistou kandidaturu, tak tam byl uvedený Andrej Babiš a já nevím, byla tam ještě uvedená paní Vításková a další, ale nebyl tam vůbec uveden Jaroslav Vašta A všimněte si, Jaroslav Bašta vůbec nikde není v médiích vidět. Nikde ho nikam nezvou. Nikde o něm moc nepíšou. Dneska jsem přečetl si na seznam zprávách, že jsou jasní tři favorité na postup do druhého kola. Andrej Babiš, Danuše Nerudová a generál Pavel. Jenomže generál Pavel to byl předskokan podle mého názoru. Protože i ten tyto seznam zprávy, které jsou lživé, opravdu tam se strašlivě lže, manipuluje, tak, protože i událost se dá říct dva, dvěma způsoby, jakákoliv. Tak tam už začali zveřejňovat proti panu Pavlovi jeho minulost. To znamená, že teď nastupuje favoritka číslo jedna po vzoru Slovenska, přesně podle scénáře Serešovi nadace, paní Nerudová. A všimněte si, stejně jako o Čaputové, nikdo předtím o paní Nerudové neslyšel. Než začaly mít ty bilborny, než byla všude v tisku, nikdo vůbec tuto paní neznal. To je jedna velká podobnost. Druhá, když jdete po Praze, tak nejvíce se jsem já viděl osobně, tak bylo billboardu a těch poutačů na paní Nerudovou, stejně jako na Slovensku na Čaputovou. Další věc. Je to stejný typ ženský, Blondětá, docela sympatická, stejný jako na Čaputovou. A protože mi hodně píší slovenští posluchači a mnozí píšou, já teďka budu citovat jednoho, samozřejmě já znám jméno, ale nebudu ho zveřejňovat, protože na od něj nemám povolení ho zveřejnit, to jméno, který napsal, že jsem volil tu babu, protože byla pekná. Teď by som si urazil ruky. Takže to přesně na to oni hrajou. Je to přesně stejný scénář s volbou prezidenta jako na Slovensku. Je to stejný typ ženy, stejný chlebodárce a stejný finančo, financovatel, tedy v Serešovi nadace, a potřebují ji tam dostat z jednoho prostého důvodu, aby jak sněmovna v současné podobě, tak senát v současné podobě, tak i prezident v budoucí podobě táhli za jeden provaz. Aby se tam, nedej bože, nedostal prezident, který by jim do toho začal házet vidle, tak jako to dělal prezident Zeman z počátku. To, že teďka dělá něco úplně jiného, je otázka jiná. Já osobně tvrdím, že on tou snahou podporovat pětikolku a zvěrstva k to kolem ní, včetně povinnosti povinného očkování, zákonného povinného očkování proti covidu tehdy, tak s tím on říká, že to byla chyba, že, se to, že to neprošlo, že od toho upustili. Tak já jsem přesvědčen o tom, že všechno tohleto dělá v rámci kupování si beztrestnosti svých spolupracovníků po ukončení jeho funkčního období, to znamená, myslím, že 8. března příštího roku. Volby jsou v lednu, ale to funkční období mu končí až březnu, myslím, že 8. A od té doby, nebo respektive do té doby, se snaží se vlísat té pětikolce, aby nedocházelo k trestnímu stíhání jeho spolupracovníků, kteří se samozřejmě dopouštěli svinstev také. Jestli o nich věděl Zeman nebo nevěděl, nevím. Takže proto je Zeman takový, jaký je. Ale jinak je tady naprosto stejný scénář na volbu prezidenta. A teď se vrátím k těm demonstracím. Já podporuji každou demonstraci. Stejně tak podporuji tu demonstraci, která má být teďka v sobotu 26. Aby tam přišlo co nejvíce lidí, aby znova ta vláda viděla, že lidi mají už plné zuby toho, co dělá ta leta vláda. Ale a teď jsme u merita věci. Žádná demonstrace nikdy, nikde nesrhla vládu, pokud byla pokojná. Byla výjimka v té Ázii, myslím, že na Sri Lance, kdy ty demonstrati bylo jich přes milion, tak ty byly tak rozhoštění, že vtrhli přes marnou snahu ochranky do prezidentského paláce, takže prezident mezi tím utekl stejně jako vláda, protože tam Oni ty lidé po nich šli, to je příval, když jde, když jde několik set tisíc lidí, milion lidí si to vyřídit s těmi zrádnými politiky, tak jim nepomůže žádná armáda, tak jim nepomůže nikdo, protože to je příval, milion lidí, když se někam valí, to je příval a příval se nedá zastavit. Takže to, to jsou takovéhle výjimky, ale pokojnou, slušnou, solidní cestou to ne, ne, nemá vůbec žádný význam. Tady právě, a to mě vadí, protože se v podstatě ti svolavatelé těch demonstrací distancují od politických stran a znova to opakují tak, aby to vešlo ve známost, prosím pěkně. Jediný, kdo může přimět tuto vládu k pádu, tak je, jsou politici, a to politici opozičních stran, tedy ANO a SPD, které by, kteří ty politici, ty poslanci a ti předsedové by se měli přestat okopávat kotníky, měli by se sejít a měli by se spojit v boji proti tomu, aby nás tahle vláda nedostala do řeckého ekonomického krachu a 90% lidí naší zemi do chudoby, tak jako se to stalo v Řecku. A nebo jak se to před lety stalo dvakrát v Argentíně, kdy stát vyhlásil dvakrát finanční bankrot. Dopadlo to tak, že tam nedostávali lidi vůbec nic. Podpory, důchody, mzdy, pokud byli u státu, a oni nedostávali u soukromníku, ty neměli z čeho to platit a dopadlo to tam, bylo tam strašně moc mrtvej. Takže jedině ti politici opozičních stran by měli působit na ty politiky z ODS, protože nepočítám s tím, že by, že by se politici, současní politici z Pirátů, to už vůbec ne, TOP 09, no tam už to taky vůbec nehrozí, že by dostali rozum, ale ani lidovci zbývá jedině ODS, protože mám informace z ODS, která je tradičně od svého, od svého vzniku, když ji založil Václav Klaus starší, tak se orientovala na podnikatele. Byla to vždycky partaj, která už se spolupracovala s podnikateli, vytvářela jim, když byla u moci, vytvářela jim podmínky pro to, aby mohli úspěšně podnikat, Úspěšně zvyšovat své majetky. Jak říkal Václav Klaus, nebyla tady nejvyšší společenská bohatá vrstva, musíme ji vytvořit. A ODS -ka to dělala. Do, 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 dosud jsou napojeni na ODS ti nejvýznamnější podnikatele tady u nás. A těm teďka začíná téct tlustý dostenkej, protože jak nemají totiž peníze lidi? tak můžou dělat podnikatelé, výrobní fabriky, prodejci, všichni, všichni kolem mohou se stavět na hlavu a ušima se odstrkovat. Když nemají lidi peníze, tak zkrátka se nenakupuje. A když se nenakupuje, tak se nemůže vyrábět na sklad. Nejsou peníze na provoz. A to ti podnikatelé vidí. Navíc se neskutečně zdražuje, úplně zbytečně se zdražují všechny energie od, od elektřiny, plynu až po pohonné hmoty. Nesmyslně a zbytečně. Protože třeba u pohonných hmot jsem se nedávno dočetl, že úroveň za jeden barel výkupní cena nafty nebo ropy spadla na stejnou cenu, jaká byla před touhletou krizí. Ale u těch benzínek se to nijak neobjevilo. Tam ta cena je neskutečně vysoká. A to ti podnikatele všechno vědí. A mám informace, že už začínají reptat, protože nikomu se nechce zkrachovat a přijít o, o, o ten standard, na který je zvyklý z těchto kruhů. Aby vyměnila ODS, takový vnitř, vnitřní stranický půjč, začíná se tam vytvářet opozice uvnitř, aby se vyměnil premiér Fiala za někoho, kdo bude hospodařit lépe pro Českou republiku. Tady je ta naše šance. Ono to není tak jednoduché, protože taky jsem se dověděl informací, že už dneska nepočítají ty politici z té pětikolky zaplať, za, zaplať Bůh za každý rok, kdy jsme u korita. Nebo zaplať, za, zaplať Bůh za každý měsíc, kdy jsme u koryta. Dneska jsem se doslechl, ale nemám to ověřené samozřejmě, protože to vám nikdo neřekne, že už si mezi sebou říkají zaplať, za každou, zaplať Bůh za každou hodinu, když jsme ještě u koryta. Když vidí ten tu náladu toho. A tak tvrdím jednu věc. Ano, demonstrace jsou potřebné. Čím větší demonstrace, čím lidnatější demonstrace, tím je to pro, pro tento stát výhodné, protože tady není jenom tlak politické opozice, ale je tady velký tlak i národa. Ale tu práci by měli provést a musí, jinak to nejde. Politici. A tady se domnívám, že je velká chyba, že se odborníci i pan Vrábel distancují od politiků, protože nikdo jiný v současné době nemá možnost provést tu změnu. A teď. Piráti vědí, že už by se do sněmovny nemuseli dostat. Stan po těch svých průserech, které tady má od samého začátku, a my to víme, všichni, všichni to víme, ale všichni dělají, že jako kdyby nic, tak ty by měli taky velký problémy. Dneska jsem četl, že už se piráti dost doslechli stoprocentně, že pan předseda, předseda stanu Rakušan před volbami vlonskými parlamentními tak on po tajmu a oproti dohodě a smlouvě s Piráty, kteří všechno zaplatili, protože do té doby byl stan chudej příbuzný, tak ty svým těm starostům a všem těm jednotkám skrytým pan Rakušan nabádali, aby kroužkovali na právě stanaře. Podrazili to. Stan vždycky podrazí. A ti vědí, že by se tam taky nemuseli dostat proto říkají zaplať pámbu za každou hodinu, co jsme u moci. Jediný, kdo mají šanci, že by byli opět zvoleni, jsou slušní nebo slušnější politici ODS. Ti moc dobře vědí, že by byli stejně tak zvolení, protože ODS. Tady je široká vrstva podnikatelů a tady se za celou dobu od listopadu 89 tak se tady budovala taková pozice, že, že lepší lidi, podnikatelé a, a všichni, kteří mají hodně peněz a považují se za lepší vyšší třídu, takže jsou tla, klasiční a tvrdí volitelé nebo voliči ODS, ty by tu ODS volili stejně, takže by se tam do, toho, do té sněmovny taky dostali ti poslanci. A je tady ještě jedna věc. K všem vadí SPD. Naprosto všem. Vadí současné opozici, která se hlásí k vlastenectví, protože na rozdíl od ostatních je ve sněmovně a dostala se tam opakovaně. Vadí pěti koalici, protože jediná SPD s nimi bojuje všemi zákonnými prostředky, včetně zákonných obstrukcí protože obstrukce, když paní Pekarová kecá nesmyslé, protože ona není moc, no, nemá moc, moc vědomostí o tom, tak anebo to dělá ze si vlastní stupidity na schvál a vědomě, tak vědí moc dobře, že SPD využívá všechny, všechny možné zákonné, zákonné normy k tomu, aby bojovala s těma a co tady na nás chystají. Proto vadí i ano. Protože ano, není opozice podobná SPD. Ano, je opozice, která by ráda se podílela na moci. A tady, pokud by se opravdu domluvili SPD, ano, aspoň ti vrcholní politici s těmi odbojáři uvnitř, uvnitř ODS a přemluvili by těch 9, 10, jedenáct kalních poslanců staré ODS, kteří by měli mít zajištěno i, zajištěnou i příští zvolení, aby vyslovili vládě nedůvěru. Vláda má 108, to znamená, že musí být minimálně 9 lidí. A to za ty demonstranty a za ty svolavatele, ale ani za odborníky, nikdo jiný nemůže udělat, než zase politici. A proto já osobně tvrdím, ano, demonstrace ano, ale musí tu změnu iniciovat lidi, ale vykonat politici. Nikdo jiný to neudělá. Tak vážení, tohle to jsem vám chtěl jenom říct. A tedy můžete už samozřejmě psát SMSky nebo volat, protože, jak říkám, v, těsně před 18. hodinou musím tento pořad ukončit, nemůžu ho prodloužit, protože Ivan Votava má přesně, přesně načasované ten svůj pořad od, od 18. do 19. Tak pokud bych já to prodloužil, tak mu způsobím problémy, takže Máte možnost už teď, protože, říkám, to přesně zavřu. Já se mezi tím podívám, dostal jsem tady mail od naší posluchačky, která se podepsala celým jménem, ale e, to já říkat nebudu, jenom, jenom křesní jméno bylo zkrátka Z, jestli to je Zdeňka, nevím, která mi tady píše že ráda poslouchala moje rozhovory s panem Martinem Kolerem a už nějakou dobu je nemůže na svobodném rádiu v té archivu najít. Takže neví, proč a jej to líto. Takže paní Zdeně, nebo Z, tak pan Koler odešel o své vůli z, ze svobodného rádia přímo ve vysílání s tím prásknul ze Skypem, a nikdo mu nepřeložil ani stéblo přes, přes cestu. A znova to budu opakovat, jenom jsem se ohradil proti dvěma věcem, které mě hrozně vadějí. Za prvé, když si neříká pravda, a to pan Kole říkal s tím hlasováním, a za druhé, když druhého nenechá domluvit. Ono ty moderátoři někdy musí Protože od toho ty moderátoři jsou, protože oni řídí diskuzi a oni někdy musí tomu hovořícímu skočit do, do slova, do řeči. A řeknu proč. Víte, všichni ti politici procházejí asertivním školením a ti školitelé je školí tím způsobem, aby když jsou někde v nějakém vzdělovacím prostředku, tak aby Hovořili, hovořili, hovořili a nedali možnost moderátorům klást nepříjemné otázky. To znamená, kdyby ti moderátoři, a bylo to vidět i u, u nás, tady u mne, že když tady byl pan Martin Koller a měl připravený nějaký materiály, tak tady hovořil v podstatě celou hodinu s mojím minimálním vstupem do té debaty, maximálně jenom nějakou poznámku. Upřesnění a nebo podobně, ale jinak jsem ho nechával. Ale ty politici to dělají všichni a ti moderátoři musí. Jsou pak potom moderátoři, kteří zase chtějí vyloženě vyslychat, jak, jak gestapo, a ty, ty, ty kladou ty otázky, skáčou do řeči, nenechají politiky mluvit, jenom proto, že ti politici neříkají to, co oni chtějí slyšet. Tak to se u nás neděje. Ale. Eh, a zase nechtěl jsem panu Kolerovi připomínat, že je velice neslušné skákat do řeči. Navíc, když jsem četl jenom otázku, nenechat ani dopovídat otázku, je to velice neslušné, sprosté. A já jsem byl ticho. Po celou dobu jsem byl ticho protože jsem nechtěl, abyste nepřišli o jeho komentáře. Jenomže během času se <coughs> názory mění, lidé se mění a najednou SPD začalo vadit. Svobodné rádio jako mediální partner SPD a dělnické stany sociální spravedlnosti začalo vadit a bylo mu zřejmě doporučeno, aby se od nás odstřihl. A tak to udělal. A potom na kasus Beli ještě říkal takové nesmysly, které jsem říkal, no to snad není kolér. Že jsem to zosnoval, jeho odchod dlouho tam prý prohlásil. Já jsem to neslyšel, mám to zprostředkovaně, takže možná se pletu, že to tak nebylo. Ale kdybych zosnoval, nebo kdybych nechtěl pana kolera mít u nás v rádiu, no tak ho jsem zkrátka nevemu. A kdybych chtěl, no tak mu řeknu, že už ho nechci. Je to velice jednoduché, proč bych dělal nějaké takové obstrukce všelijaké. Takže tak to bylo. Pan Koler tady zkrátka už nebude. Tak, vemu telefon, vydržte jenom, já si sluchátko, abych slyšel. Tak, dobrý odpoledne, dobrý večer, dobrý. Dobrý večer, pane kapele, tady posluchači vaše z Čech. Já bych se chtěl takhle, měl bych, je, jestli je to teorie nebo Konspirační teorie. o těch ukrajincích, jak jste se bavili s panem Števcem, že no. jsou tady jakoby na cik no tak, no, mě, no, no, tak no, tak mě napadlo, jestli tady náhodou nejsou taky na obranu před námi. Kdyby náhodou jsme se jakoby sebrali, jako Češi a chtěli jsme nějakou změnu, aby tyto Ukrajinci třeba už jsou i po výciku nebyli nakonec <laughs> postaveni jakoby proti nám. Tak já si myslím, že to, tohle to by nehrozilo. Tady je, jiný, tady je úplně naprosto jiný institut, který by to mohl udělat. A to je naše členství v NATO. Protože NATO sice nepomáhá žádné zemi, ale kdyby se některá členská země NATO chtěla trhnout nebo chtěla začít dělat něco podle sebe, no tak by ty vojska NATO v rámci smluv, které mají uzavřené, se všemi státy členskými, tak by ty vojska na to nás šli chránit sami před sebou. Jo, jo to je taky možnost. <laughs> Proto tady je tak těžké se snažit vystoupit z NATO, protože okamžitě by se to, tohle aktivovalo, a oni by se přišli a začali by dělat pořádek, protože tady pátá kolona Rusofilové chtějí tady změnu režimu, a ten se musí. Přece. Demokracie se musí, ale americká demokracie se musí bránit. Tady, tak, ale co se týče těch Ukrajinců, jak říkal pan Štefec, mám ho v plánu začátku prosince zase vzít, pana Štefce, do rádia, protože se naskytly nové okolnosti, ale já už jsem četl na oficiálním, eh, oficiálním eh, streamu, myslím, že to psali na seznam zprávách, a nebo na novinkách, pardon, na novinky, že tady už delší dobu probíhá výcvik ukrajinských vojáků, na nové zbraňové systémy, tam bylo uvedeno, které bude platit Česká republika a zatím už jsme do toho dali asi 4 nebo 5 milionů korun do toho jejich výcviku. Takže v podstatě ten mainstream, ty, ten, ty novinky, potvrdili tezi pana Števce, že ty Ukrajinci jsou tady cvišení. A volal nám nějaký posluchač z nějakého města, jehož asi nepamatuju z kterého, že právě tam u nich je hodně těch mladých Ukrajinců a mají tam někde za městem silnice je tam často slyšet střílet, ale nikoli v z nějakých loveckých zbraní jednotlivý rány, ale dávky. Ano, ano, to jsem slyšel. Takže... A jestli ještě to mohu jednu, teda, jako, jestli tak dostal se ke mně taková informace, nevím, jestli je teda <laughs> jestli je to stoprocentně bez to to nemluvili, že pan Hršický chystá novelu volebního zákona číslo 275 lomeno 2012 sbírky volbě prezidenta, že kandidáti na hrad budou moct utvořit koalici a vlastně ten, co získá potom nejvíc hlasů, tak vlastně postoupí dál do, do, té volbě, jo. Zase to jakoby teď, jak, byla pětiko, jak je teď byla trojkoalice, tak teď ta pětikolka, že něco bude teď bude v, teď jakoby ve volbě toho prezidenta další možnost. No, já bych se tomu nedivil, kdyby tohle to něco podejme udělal, ale já se spíš bojím jedné věci. Už se strašně množí na mainstreamu takové ty komentáře těch chytrých, chytrých publicistů všelijakých a novinářů všelijakých, a když se na ně podíváte, co to vystudovali, tak oni třeba vystudovali gender studia, ale teď se opravdu do, do politiky, tak se proti přímé volbě prezidenta začíná strašlivě, ale strašlivě psát. Já se spíš obávám, že u, tohodle, u toho u příštího prezidenta to ještě nestihnou, ale že to bude poslední přímo volený prezident protože už jsem třeba nedávno četl od nějakého publicisty, že už starý Řím přišel o svůj vliv díky přímým volbám. Za ten člověk vůbec nezná historii, protože, protože, to všechno spojil pouze s, jednou, s jedním titulem a to byl Tribun lidu což bylo úplně něco jiného. No a konzuli volil například, který vládli tam v té republice římské, tak to, to volil senát a nikoli v tribun lidů nebo lidí. Ale to mám z toho, pane, větší strach, že zrušejí přímo volbu prezidenta. A na druhou stranu bych se vůbec nedivil, kdyby něco podobného, podobnou zrůdnost udělal i rychecky s volbou prezidenta. Vůbec bych se nedivil taky, protože stále jsou tady <laughs> jak, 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 tak nějaká šance, že by mohl být zvolen úplně někdo jiný, než oni by si přáli, tak je třeba podniknout jisté kroky, že? Ano, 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 ano. Jenomže to je přímá volba prezidenta a kdyby ty lidé byli rozumní a kdyby měli pod sebe záchovy, o čemž pochybují, a po dvou volbách ronských a letošních už to pochybují velice, že ztratili po sebe záchovy, tak by se to nestalo. Ale podívejte se, u nás dvoje volby a dopadly tragicky. Na Slovensku tam byly demonstrace, ohromné demonstrace, všechno. Přišly tam volby, oni říkají župní, krajské, a volili župany, tedy vedoucí těch krajů. A jak dopadly? Naprosto stejně. Z těch sedmi županů, tak šest zůstalo těch starých a jenom jeden tam přišel nový. Ale ze stejné stáje. Takže víte, i kdyby to změnili, jakože to změnili ty volby na, do sněmovny, kdyby ti lidé nevyhodili milion 170 tisíc hlasů, z nichž ty mandáty, jak se přepočítávali, většinou přišly k vítězným stranám, tedy pětikolce a ano, ty mandáty, tak by to mohlo vypadat jinak. jinak. Přesně tak. Dobře, tak jo, děkuju, děkuju moc, pane se. Kapale. Taky hezký večer. Děkuju. Na Naschle. Tak já se podívám na SMSky. Pan Vrábel vyzal všechny politiky k vystoupení na příští lednové demonstraci jmenovitě SPD, tak uvidíme, píše Standa z Plzeň. A víte, pane Stando, já bych si moc přál, aby... Tam SPD vystoupilo. Ale na druhou stranu, vemte si to podle sebe. Kdyby na vás někdo další dobu útočil a kdyby o vás říkal někdo lži, nepravdy, vy byste potom s takovým člověkem chtěl spolupracovat. Já si myslím, že na té lednové demonstraci si nějaká tam misí uspořádají, takže by tam někdo z SPD vystoupit mohl. Ale nepředpokládám, a to vůbec, že by tam vystoupil o tom jeho kamora. Protože on by v podstatě on by zradil sám sebe. Takže, víte, ono to je hrozně těžké. Všichni totiž vidí, že s opoziční vlasteneckou politikou se lze dostat do sněmovny, a lze si tam pobírat ty peníze. Což je touha všech těch malých parlamentních stran. A tak všichni nasazují psí hlavu na SPD ve snaze a touze přebrat jejich voliče právě k sobě. To, že to je ono římské divide et impera, že tohleto podporuje pětikolka a podporujou to ty Ti, co jsou, ty šedí pánové, co jsou zatím a schválně to rozmíchávají, aby je rozeštvávali ty opoziční strany, aby se nespojili, tak to je naprosto jasné. Takže tak to je. Podíváme se na další SMS. Tak žádná tady není. Tak já se podívám, jestli tady nemám eh, nějaký eh, mail ještě, který bych mohl Odpovědě, tak jak to dopadne s Ukrajinou a s Českem? Píše posluchač Karel. Víte, já jsem se ptal těch odborníků a nikdo ani pan Štefec to nevěděl, protože on to totiž vůbec nikdo nemůže tušit. Jak dopadne ta, ten střed Ukrajiny s Ruskem. Rusové vždycky měli velkého spojence a ten byl generál Mráz, tomu říkali. A ten, ten, teďka nastává. Ukrajina už nemá čím topit. Lidi začínají být naštvaný. Oni to tam držejí tak tvrdě, ty azováci a tyhle ty podobný, podobný náckové, že kdyby se někdo, který mrzne a hladový, vozval, tak ho vodělají. Protože dneska jsem četl že New York Times uvedl že nesporný fakt, nesporný fakt, že ze strany ukrajinských jednotek dochází k válečným zločinům. Tam v tom území, jak opouštějí ruské jednotky ten Herson a to území okolo toho Hersonu, tak tam překvapili a zajali asi jedenáct ukrajinských vojáků, kteří. Nestačili se stáhnout, tak zahodili zbraně a prý se vzdali. Já to video neviděl. Oni si to, někdo to tam natáčel, a dali to na to, na, na sítě. No a představte si, že oni tam ty vojáky, kteří se vzdávali, bez milosti postříleli. Všech. A nespochybně na to ani, dokonce New York Times napsal, že to je válečný zločin ukrajinské armády. Druhý takový případ jsou ty rakety z toho obraného systému, které dvě dopadly na Polsko, zabili dva lidi, nějaké zranili a zničili nějaký traktor na nějakou zemědělskou sedlost. A dokonce jsem četl, že někteří komentátoři ve Spojených státech, kteří mají mnohem větší svobodu slova než my tady, i když to tam demokrati taky uťapujou, taky to tam zašlapávají do prachu, takže to nebyl omyl, že to byla čistě provokace e, Ukrajiny ve snaze zatáhnout Polsko do otevřené války se všemi nasazenými silami a technikou proti Ruské federaci. No, protože oni totiž ti Ukrajinci už nemají kým bojovat. Já jsem se dočetl, že mají 100 tisíc srád těch vojáků a šestkrát tolik víc zraněných. To znamená, že dneska už jsou jednotky, které jsou ukrajinské jednotky, které jsou tvořeny vojáky s ukrajinskými vlajkami, teda uniformami, a jejich občanstvím neumějí ani rusky, ani ukrajinsky, jsou to 100% cizinci. Takže jak dopadne ukrajinská válka, rusko-ukrajinská válka, nevím rozhodne zima. To si myslím já, že rozhodne zima. Tak uh, další smyska. Dobrý večer, nelze s váma souhlasit. Občas se mi pod jinou značkou, se pod značkou zúčastním diskuzí na YouTube, Facebook, nezajímá <coughs> A snažím se zmínit vždy pana Baštu, co by prezidenta, když pan Skála neuspěl. Překvapuje mne, že se nepřidávají vesměs v korektních diskuzích příznivci SPD. Pro podporu pana Bašty prostor mají. A co se týče z parlamentu, tak buď musí být totálně finančně zainteresovaní, nebo jsou to pragmatičtí zbabělci, protože musí vidět, co se páchá, co, so, co páchá současná vláda a klidně tomu přihlížejí. Tak snad mají vůči svým voličům nějakou zodpovědnost. I jim bude zima, když nebude například plyn. Je to na nich. Ta změna je nutná a mohu potvrdit, že lidem už to jedno není. Je to teď na ODS. Podnikatelé čekají. Pěkný večer Marianka z Severní Morava. Já mám ze svého působení předešlého, tak mám několik dost vysoko postavených známých z ODS. Kteří sice už nejsou v těch vrcholných funkcích, nicméně jsou na ně napojeni a mají ty informace, a právě od nich jsem dostal tu informaci, že tam začíná být velké pnutí. Právě protože ti poslanci většinou z ODS jsou napojeni přímo na tu podnikatelskou sféru. No a ta přichází o peníze. Takže teď je to jenom na tom, zdali se dokáží spojit, domluvit, a při dalším pokusu o hlasování o důvěře vlády nebo vládě, o důvěře vládě, aby aspoň 10 z nich hlasovalo proti, to znamená proti této vládě a hlasovalo pro vyslovení nedůvěry. A já jsem tady nedořekl ještě jednu věc. Mám zase informace z druhé strany, s, ano, a taky nemůžu říct od koho, protože bych ho nechtěl poškodit, že probíhají velice tajná jednání právě s některými vysoce postavenými členy ODS a ano, o tom, že kdyby se podařil Puč... Odstranění Petra Fiali a pát této vlády, tak se už dohadují na eventuální spolupráci ODS a ano. Mají jeden velký problém a ten problém se jmenuje počet křesel. Oni se totiž bojí toho, že kdyby nedali dohromady 101, stát se může všechno, tak by museli do koalice přivzít SPD, a to se nechce ani jedné straně. Ani ODS, ani Babišově, ano. Protože, jak znají Tomi a tak ten by tvrdě vyžadoval na splnění aspoň těch základních, protože není blázen, takže nemůže ten program prosadit stoprocentně, ale ty nejzákladnější, teze bys dokázal prosadit. A z toho mají obě parta partaje strach. Protože obě jsou totiž víceméně globalistické, nicméně právě díky tomu napojení na obchod v České republice, tak jsou tak naštvaní na to, že ho ničí právě fialová vláda takže jsem zvědav, jak se to všechno, všechno vyhrbí a jsem zvědav, co se bude dít po novém roce, protože už jsem četl několika webek, několika z těch serverech, že se čeká od nového roku další vlna zdražení. Především Čes má zdražovat elektřinu až o 60%. Nevím, proč pro boha. nevím. Stát namísto toho, aby vyplatil, když už si tiskne peníze a přidávají si do počítačů nuly, jak, jak šílení, tak nevím, proč nevyplatil te, tu menšinovou část te, těch akcionářů Čezu, no proč to neudělal. On by to udělat mohl ten stát, když má 72%. Jenomže odkud dostávají povely, odkud dostávají rozkazy, co mají dělat. Z Evropské komise, ale i ta je řízená Spojenými státy, takže dostávají přímo příkazy ze Spojených států. A on by teďka vykoupil a připravil americké společnosti a německé penzijní fondy o trvalý příjem peněz z našich kapec, když my, kteří máme pětkrátnější mzdy a šestkrátnější důchody, tak jim platíme. Veliké dividendy, veliké peníze. No, to si přece tahle vláda nemůže dovolit. Pamatujete na pišnou princeznu, jak oni tři rácové říkali: On si ten pan král nějak moc dovoluje. Tak tyto lidé říkají: On by si ten fiala nějak moc dovoloval. To se mu musí zatrhnout. Tak to je. Takže já se domnívám, že pokud nerozhodne tahle zima, a pokud se ty politici nedomluví, tak pámbu s námi, co se stane s touhle zemí za další tři roky vládnutí těchto vlasti Hrozně by mě to zajímalo. Tak tady teďka mi došla ještě jedna zemeská, že japonská největší banka, bylo to na news Streamu uvedeno, tak uvedla, že České republice hrozí dramatický pád měny. No to je přece to, co jsem tady říkal, vážení přátelé, protože my jsme úmyslně a záměrně vedeni do řecké, řecké, cesty. Česká republika musí zkrachovat a pak by následovali finančně zkrachovat. Pak by následovalo, když odmyslím od, od to, že by nám samozřejmě jsme přišli o úspory a o, a o všechno, tak by nás to co bylo v Řecku. V Řecku už nepatří vůbec ani jedna větší továrna, ani jeden větší přístav. Největší přístav v Řecku je Pireus. Vlastní ho stoprocentně Čína. Museli ho prodat. A protože byli ve psí, protože byli na dně, tak ho prodali asi za pětinu původní hodnoty. A to už mluvíme o, o, účetní hodnotě, nemluvíme o tržní hodnotě. A těch, některé ostrovy z turistické sediska už sice v Řecku jsou, je tam řecký personál, ale zisky z toho mají Číňani. A nebo Němci, taky německé fondy. Takže toto nám tady hrozí. Takže děkuji Jirkovi za tu informaci, já si to potom přečtu. Takže Tady jsme dostali poděkování ze Slovenska, že se snažíme čistit vzduch. Samozřejmě to je, to je napsáno, napsáno symbolicky, protože ten vzduch a voda se mají užívat čistá. Takže děkujeme na Slovensko a podívám se na další. Jo, takže tady jenom, že Izrael Ukrajině žádné systémy proti obrany nedodal. Ee, Ivan Kratochymil má ale pravdu. Sela přesně popsal důvody, že izraelský systém e, KIPAT-BZ, železná klemba, je vhodný pro Izrael, ne však pro Ukrajinu. Izraelská železná kopule je vhodná na malé rakety typu KASAM, to je upravený dělostřelský granát, anebo 122 mm střely z raketometů Grad při velmi limitovaném použití, ne při masovém použití, jako na Ukrajině. Ne na střely s plochou letu typu Kalibr. To nám píše náš posluchač Pepa. Takže my jsme to někde četli, že tam dodává Izrael proti zbraně. On je asi dodal, ale ono se to asi ukázalo jako ne, neúčinné, takže se od toho ustoupilo. Tak vážení přátelé, čas se nachyluje. Já se s vámi musím rozloučit. A já se snažím vždycky, co můžu, abych pondělní pořad zachovával od 19. hodiny dvouhodinový, abychom si mohli popovídat a vyjasnit si názory a všechno možné. Ale někdy to nejde, protože zase na druhou stranu chci umožnit, abyste mohli slyšet některého z politiku nebo našich hostů. A když nemá jiný, jiný čas než pondělí, dna, tak mi nic jiného nezbývá. No a takže právě... Proto k tomuto šahám jenom ve výjimečných případech a e, m, v podstatě nerad. Takže já se s vámi pomalu loučím a, a jenom upozorním, že teď bude mít svůj pořad Ivan Votava a od 19. hodiny si budu povídat s poslancem a členem bezpečnostního výboru Radkem Kotenem. Mimo jiné i o tom, jak se zase snaží tahle vláda za prvé udělat dva druhy zdravotnictví a za třetí zase zavést poplatky. Takže, vážení přátelé, ode mne je to všechno. Já se s vámi loučím a teď předávám bez písničky vysílání Ivanu Votavovi. V 19 hodin naslyšenou.